můj bratře. Byl jsem právě v Clintonu. Přijíždí tam čím dál tím víc přistěhovalců z východu. A noci jsou tam stejně hlučné jako dny. Stýská se mi po dobách, kdy žil ještě náčelník Inčučuna. A jasný den. I Vinnetou jsem přišel, aby vzpomínal na starou slávu. Chce se mi můj bratr svěřit. Vinnetou se rozhodl jet do Santa Fe. Do Santa Fe? Bojovníci zajali bledou tvář, která řekla, že se vše změní v zemi Apačů. Vinnetou dodržel slib míru. A teď chci jen vědět, zda velký bílý otec ve Washingtonu je také ochoten zachovat mír. Pomyslel můj bratr na to, že v Santa Fe na něj číhá nebezpečí, jaké dosud nepoznal? Vinnetou nebezpečí zná, ale nemůže zadržet krok, kterým kráčí čas, a chce mu jít vstříc. Vejde do města bledých tváří. Bude to poprvé. A je rád, že jeho bílý bratr půjde s ním.